Rozcvičíme se cvičením emocionální autobus. Já budu řidič. A každý z pasažérů nastoupí v nějaké výrazné emoci či deviaci. Každý z pasažérů, včetně řidiče, tu jeho zvláštnost přebírá a celý autobus se nám tak dostává do té jedné nálady. A kdyby to náhodou bylo zábavné, tak budeme vstupovat z toho autobusu v těch emocích. Čili všimněte si, že si na dálkové ovládání všichni vidí, jasně. Pojedu jednu zastávečku. Pojedeš 7. Já miluju zastávečky. Dej mi lísteček, jo? Ty jsi pravda. Dobrý den. Já! Milé Jarní, jsou krásný. Svaky, ty co? Dobrý den. Prodáváte za cesty jídlo? No? Oho. Já tady mám někde. Ne, to je bonbon. Teď se mi to spadlo do toho. Ty víš, jaké vole tady se ty panky, jaký nejsou nic. Dobrý den, máte něco k jídlu ještě? Já to si koupím. Řízek? Mlast. Víte co, pošlete ho dopředu. Pošlete ho, kousněte si každý něco. Máme nejsou očí! Posílám bramborovej salát. Dejte si, třeba kola. Jáně se to vylilo, nebaz mi kamen. Posílám všechno. No, a ještě jedno. Počkej, cvak. Je to tady úplně, kdyby je nechal. Dá se. Tak tady asi někdo nastoupí, nebo co? Ještě taky to.
Sestro, tento autobus vysvětil Dominik Duka. Tedy svatý duch pojede s námi. Všichni tři s námi pojedou. Otče řidiči. Nemám čím zaplatit. Snad jen modlitbou. Lístkem je tvé čisté srdce. Si na ní sednu. Syn řidiče. Požehnám tvůj pokrm, sestro. Otevřte ústa. S bramborovým salátem. Tak jedem, ale vystupovat to bude A ještě kolu Krista. Může být, že naše kola nesjedou z cesty. Jen se modlím, Hosana, aleluja. Cvak. abychom dojeli do rádu a ne do pekla. Verš 12. Dominik Duka. Cesty dojeli. To si poslechnu. Tenhle autobus nikdy nenabourá. Není tam Náš autobus řídí Bůh, tak je nakázáno v Bibli. A smete všechny ďábly z tohoto světa No, hnedka jeden tam byl. na své nekonečné pouti do země zaslíbené. Je tam něco o Cvak. bramborovém salátu. Dveře jsou otevřené. Děkuji, bratře. Vyprovodíte mě zpěvem ženské písně pro mládež. Samozřejmě. Je s námi. Je s námi. Halleluja, halleluja. Ať na benzín nedojde. Bože, Řidič nikdy nekradne. Máme ještě jeden pekáč. Pekáčku. no, poslední Svatý. úskev. Hele, to dám do mikrovlnky. Já si to dojím na zastávce, pane řidiči. Jasný. Jasný. Na cestu. Stejnko na cestu. Cvak. Tak to milé pobrindal. Ježiš, to je telefon. Takový telefon. Jsem věru vlastně tak. Myslím, že jste doma. Myslím, že jste doma. Já tu svoji uličku tak dobře znám. Budeme na vás zase čekat.